Mladá Boleslav chtěla proti Slavii navázat na své vítězství ve Zlíně. Hosté zase v minulém kole doma porazili Baník díky hat-tricku Tomáše Součka. Souboj mezi nejlepší ofenzivou a třetí nejlepší obranou v lize sliboval zajímavou podívanou, i když oba týmy plánovaně nebo nuceně obměnili základní jedenáctky. Pověst nejproduktivnějšího týmu ligy chtěl hned v úvodu potvrdit Aleš Čermák, ale jeho střela letěla těsně vedle horního rohu brány Slavie. Na druhé straně hlavičkoval po rohovém kopu hrdina minulého zápasu červenobílých Tomáš Souček, na svůj hat-trick proti Baníku však nenavázal. V 6. minutě musel zasáhnout Jiří Pavlenka, který v bráně Slavie zastoupil indisponovaného Martina Berkovce, ránu Jasmina Ščuka vyrazil. Velkou šanci nabídl Slavii Jan Šeda ve 21. minutě svou mizernou rozehrávkou. Té se zmocnil Josef Hušbauer, přihrál Milanu Škodovi, ale ten zaváhal a odzbrojil ho Pavel Čmovš. Na druhé straně vypálil Aleš Čermák a míč jen tak nedoputoval za záda Jiřího Pavlenky. Mladá Boleslav zakončila první poločas velkou převahou a ve druhé půli jí rovnou pokračovala. Jasmin Ščuk v 54. minutě vyjádřil tlak tvrdou střelou z dálky, se kterou ale Jiří Pavlenka moc problémů neměl. O chvíli později upadl v souboji s Michalem Friedrichem ve vápně Slavie Jan Chramosta. Rozhodčí Petr Ardeleanu nařídil penaltu a stopera hostů vyloučil. Lukáš Magera poslal míč na opačnou stranu, než na jakou skočil Jiří Pavlenka a Mladá Boleslav vedla 1-0. Opakovaný záběr ukazuje, že Friedrich Chramostovu nohu zasáhl, ale útočník domácích pádu dost přidal. Slavia krátce na to přišla i o trenéra Dušana Uhrina, kterého sudí po protestech vykázal na tribunu. Červená karta jakoby hosty probrala. Slávisté se dostali do tlaku a dožadovali se penalty v 69. minutě po souboji Jana Kalabišky s Josefem Hušbauerem. Tentokrát ale Petr Ardeleanu nezapískal. A na puntík neukázal ani o minutu později, když střelu Jaromíra Zmrhala zblokoval Jasmin Ščuk rukou. Oslabená Slavia v těchto pasážích soupeře přehrávala. Do velké šance se dostal střídající Muris Mešanovič, ale skrz houštinu obránců vypálil mimo. Mladoboleslavští pak na chvíli zvedli hlavu a Jiřího Pavlenku pořádně protáhl Aleš Čermák. Tlak Slavie ale pokračoval. Milan Škoda v 77. minutě přiklepl míč Murisi Mešanovičovi, ten ale zakončení uspěchal a trefil jen vnější stranu tyče. Krátce na to se do zakončení dostal Tomáš Souček, poté co Jan Šeda nepřesvědčivě vyběhl na centr. Mladoboleslavský brankář ale svou chybu mrštně napravil a střelu mířící do brány odvrátil. O osudu zápasu bylo téměř rozhodnuto v 85. minutě, kdy se prudkou střelou z dálky prosadil Jakub Rada. Jiří Pavlenka neměl úplně čisté svědomí. Jenže o 5 minut později nechala obrana domácích ve vápně úplně volného Murise Mešanoviče a ten po centru Levana Kení hlavou snížil. Závěr zápasu byl extrémně vypjatý, což dokazuje tenhle zákrok Karla Pitáka, který vletěl do hlavičkujícího Pavla Čmovše jako utržený vagón a na oplátku obdržel pořádný strkanec od Ondřeje Kudely. Slávista dostal žlutou kartu, oplácející stoper domácích červenou.
Ještě v nastaveném čase dostal velkou šanci na vyrovnání Levan Kenia. Z přímého volného kopu ale bránu o kousek minul. Mladá Boleslav tak díky vítězství udržela Slavii pod sebou. Červenobílí na pohárové příčky stále ztrácejí. Redaktor deníku Sport Stanislav Hrabě ohodnotil úroveň utkání 6. Za nejlepšího hráče vybral Jakuba Radu, tomu dal 7.